Ahoj, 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 zdravím vás, Krafák, u nový série z Minecraftu, která nahrazuje skončenou sérii z Nakašiho mapy a tohleto je mapa o ostrov pokladů. Není teda v češtině samozřejmě, je to Treasure Island a my se do ní vrhneme, já jsem ji zrovna teď pustil, jinak hraju na verzi 1.8.9, protože tato mapa je dělaná na 1.8. A bojím se, že kdybych jí hrál na 1.9, tak by nemusela sedět, co se týče třeba kombatu, protože ten se hodně změnil. Tak, a jak vidíte, používám texture pack, painterly pack, na který možná si některý z vás pamatují, používal jsem ho kdysi ve starých sériích. Já se ho tady nechám načíst, koukám. Koukám se takhle, jak to je. Tahle ta mapa by měla být o tom, že jste na ostrově a máte tady různé questy a samozřejmě musíte přežít a tak. Mám tady knížky v inventáři. Oh, achievement! Hurá! Treasure Island 2, the backstory, jo, tak je to Treasure Island 2 dokonce. Backstory a unlisted quests. No já než si to přečtu, tak asi první, protože ono už je, kolik je, bude brzo poledne Minecraftího času, tak já asi ze všeho nejdřív teda se vrhnu, no dobře, jak se ho přečteme, Treasure Island 2, blablabla, kompletně nový ostrov, čeká na tebe, víc ztracených chrámů a zapomenutých ruin, začni lov na ztracený poklady a udělej úkoly, pucle a dokonči příběhy. Tropical Paradise, blablabla. Jo, vidíte, 1.8.4 a dělá to ve Sfaxu, takže my teda používáme Painterly. Jediný pravidlo je přežít a prozkoumat. No custom content. Jo, a mimo ostrov žádný jiný jako content není. Tak. Pak je tady backstory. Ježiš, jak je to 6 stránek dlouhý. Tady píše asi něco o tom, že jo, že on už píše, že nejdřív jako byl na té jedničce to, blablabla. A tady asi bude psát, že někde zase ztroskotal znova a blablabla, znova na ostrově, OK, to se zajímá. Tak, Unlisted Exploration Quest, takže kromě hlavních úkolů jsou tady lokace, které můžou být kdekoliv na ostrově, každá lokace má nějakou trofej, kterou lze získat. A je tady napsáno, najděte Lost Dinosaur Cavern, Ice Cavern, Mushroom Cavern, Sunken Trawler, to nevím, co to je. Něco potopeného, ale nevím, to na slovo neznám. Great Oak Glen, Rabbit Warren, blablabla, Finn Wilson a Nemo. A všech 12 music disků máme najít. Všech 10 treasure map a najít poklady, takže tady 10 map někde schovaných a máme najít jejich poklady. Or simply go diving in the coral for treasures, a nebo se máme prostě potopit do korálových tady prostě útesů a zkusit nějaký poklady najít. Je tady spoustu easter eggů. A on se nás tady ptá, jako, a kolik jich můžeš ty, jako, kolik jich objevíš. Unlisted Building Quest. Takže postav trofej, místnost na trofeje, aby tam jako všechny umístil. Postav Hot Tube, to je výřivka. A postav svůj vlastní monument. Postav Jukebox. 3 enchantované věci a užij si ostrov. Fajn, takže to by byly knížky. Já první, co začnu samozřejmě, tak
Než se vrhneme vůbec na cokoliv dalšího, tak si vytvoříme nějakou bejzu, nějakou základnu, něco takového, odkud vůbec se budeme moct vydávat na nějaký průzkumy a podobné věci, takže chceme určitě nějaký to dřevo. Chceme si prostě vyrobit základní výbavu, základní nástroje. Takže určitě, než se pustím kamkoliv dál, já jsem slyšel nějaký zvuk podezřelej. Tak. Kravťák, jako první uděláme si pár tyček. Tak, nebudeme se s tím nějak to... Hele, Androš, nazdar kámo, je mi tady kradeš hlínu, jo. A postavím si samozřejmě wooden pickaxe. Aby jsme si hned mohli udělat kamenný základní věci. Nevím, jak to tady bude se zdrojema, jestli je to jakoby, jestli když budu normálně kopat, tak potkám ty. Hele. Hele. To asi někam vede, ale tam my teď radši nepůjdeme. Jestli potkám nějaký jako suroviny, jestli tady jsou, nebo jestli je to postavený jenom prostě jako... Protože tadyhle nikde nic nevidím, teda je to všechno jenom kámen. Tak předpokládám, že to je všechno jako postavený a že tady jako normálně nenajdu uhlí a železo. Asi. Tady jsem připlul na záchranný loďce. A... To je taky divný. Nebejvá, počkej. Nebejvá záchranná loďka vybavená. To by bylo divný, kdyby... Jo, jasně. Česta. Survival quests, unlisted quests, don't lose this one. Dobře, tak si přečteme nejdřív tuhle první knížku. Takže questy. Postav nebo najdi úkryt, abys měl kde bydlet, jasně. Postav je jako oheň, který bude, ale jak se to řekne česky, jako udržitelný oheň, který bude tady na pláži, což znamená asi nedrek, se po nás chce. Postav SOS signál on the beach, jasně, prostě musíme postavit SOS signál. Nekonečný zdroj vody máme postavit. Zasaď a sklič 64 vítu, zasaď a sklič 64 melounů, chyť a uvař 15 ryb, postav kompas, postav celý set nářadí, tady ani nepíše jako jestli jako má být jako z železa nebo zmapuj celý ostrov, wow. Chyť a uvař 15 ptáků. V Minecraftu jsou ptáci. What? What? A vycrafti lahvičku s vodou. OK. Pak je tady druhá. Unlisted quest. Don't lose this one. Invalid boot tag. 1, 2, 3, 4, 5, 6. OK. Dobře, jak to tady necháme, když to nám ztratit. Sticky nám dal, chleba nám dal. Water bottle už mám tady z nějakého důvodu. Fishing rod, jabko. SOS flare a stringy. Zajímavé věci, to tady zatím nechám, klidně. A jdeme vycraftit, hele, tady spadlo jablíčko. Tak jdeme vycraftit nějaký základní vybavení z kamene. Uděláme si teda pickaxe. Oh, getting upgrade. Uděláme si lopatu a uděláme si určitě sekiru a určitě meč. Určitě sekiru, určitě meč. Tak, time to strike, super. Teď si to tady seřadím všechno pěkně. Asi bych si mohl postavit i bednu. Čekej, ty budeš tady, ty budeš tady, ty budeš tady. Postavíme si teda čestu, uděláme si
jungle dřevo a postavíme si dvojčestu. Tu někam naplácáme. Někam. Už tady rostou všude ty liány. Protože jsme na tropickém ostrově. Je mi to úplně jasný. Úplně jasný. Úplně jasný. Všechno se tady schovám. Abych o nic nepřišel. Konec konců, jak tak nad tím přemýšlím nad sebou, tak jsem mohl velice jednoduše tuhle čestu vyprázdnit a vzít si tu samotnou čestu, že jo? Takže to tak udělám. Vyprázdním komplet čestu a vemu si jí. Tak. Já bych to viděl tak, že tady pokácím všechny ty stromy. Všechno si tady schovám, co nepotřebuju. Jo, a tady není nikde tráva. Takže já budu muset, a je tady člověče. Myslíte, že se mi podaří z té trávy získat semínko? Aby jsme mohli začít pěstovat vít. Slyším zomboně. To je velmi, velmi nic. Velmi ošklivá zpráva. Dej mi semínka, ty ošklivá travičko. Co to bylo? Co to je tohleto? To je taky tráva. To teď v tom painterly packu úplně nepoznám všechno. Hele, mám semínko. Hele, houby. Houby určitě si nasbírám, protože z hub můžeme udělat polévčičku. Mám jedno semenko. Není úplně mnoc. Radši bych aspoň dvě. Aby jsme mohli začít produkovat. Hele, tady je další tráva. Aby jsme mohli začít produkovat papušínko. Mňamáníčko. Hele, druhý semínko. Dobrý. Tak jo, jdeme zpátky. Na ostrov, na pláž. A ještě trošku hlíny si vezmu. Třeba tady. Čekaj, ten strom asi bych chtěl pokácet. A uděláme si nějakou pěstírnu toho. Já to tady udělám místo toho písku takhle. Aby jsme... Takhle to udělám. Tak a musím si udělat hou, takže potřebuji tohle i tohle. Tak, šup a šup a šup. Time to farm, oh yeah. Tak a zasadíme naše dvě krásný semínka. No a jdeme ještě na další dřevo, protože vzhledem k tomu, že tady zatím jsem neviděl ani trochu uhlí, tak si asi budu muset vyrobit dřevěný uhlí, že? Ano. Začíná mít hlad. Dostal jsem ty dva chleby, ale hlavně jsem dostal tu nachytání ryb. Prut máme, takže si můžeme nachytat nějaký ryby. A budu potřebovat další kámen. Aby jsme mohli... Co kdybych žil ve skále? To je taky docela bezpečný. Akorát, že když nad tím uvažuju, já vlastně si neudělám... Hele, tady je uhlí. Máme uhlí. Dokonce i. Vosouž zpívá. 3 styky, 3 uhlí. Krásně, máme 2 storčí. Paráda. Takže asi dám si světlo asi tady k těm. A jak si jenom lehce tady osvítím základní oblast. Protože my teda budeme muset přežít celou noc a to bude velmi asi zábavný. To už rovnou můžeme skočit tady do té díry, co jsem našel v zemi. Kdyby je tady v tom nějaký dřevo, jo. No uvidíme, zatím zkusíme
prostě a jednoduše normálně hrát a uvidíme, co se nám stane přes noc. Tak, máme pec. Sem dáme. Čekaj, já si vyrobím. Čím jsou levnější sticky než ty, než plaňky na topení? Nebo nejsou? Bude stačit jedna, co na to přepálení, koukám. Tak, a teď už můžeš jet na to. Meč mám, no tak hold. Tam už vidím kostlivce. Kostlivce a pavouka jsou dost daleko, tak snad po mně nepůjdou. Sním ty dva chleby, co jsem dostal. A jdeme ještě lovit teda stromoš. Lovoš, stromoš. Na dřevoš. Aby jsme měli zatím pro mě základní surovina. Tadyhle někde určitě bude ještě strom. Jo, jenom takovýhle jeden pahejl. Ty pavouci mě tady znervózňují. Na druhou stranu, když zabiju dost pavouků, tak si budu moct udělat postel. Poněvadž pavouk rovná se vlna. Pojď! Vlnovej pavouku. Starý dobrý Minecraftí kombat. Ten jeden mi zdrh někam za toho skeletona. Tak počkej, zkusíme dát skeletona. Tak pojď, skeletone. Creeper. Ne. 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 Umři. Paráda. A máme kost, což znamená, že si můžeme udělat bone meal. Je, tenhle kombat mi chyběl v Minecraftu, to je tak skvělý. Takže tady máme udělaný krásných 7 charcoalů. Můžeme udělat. Čekaj, já nejdřív udělám víc dřeva. Hele, máme tady coco bean, který zatím nevím, k čemu mi bude. Protože na to, abych mohl. Au! Malej zomboš. Teda, ty jsi mě postrašil. Kamaráde, ty jsi mě postrašil. Protože na to, abych si udělal cookie, to ještě asi nemám úplně to. Ticho. Tam máme tři skele. Oh, jak tam přibyli najednou všichni. Tak tam nejdu. Ale můžu si třeba už začít i pěstovat vlastní stromy. Ne, že by jich tady v okolí bylo málo, že jo. Tak. Já si udělám rozhodně další tyčky. A další pochodně, protože pochodní budeme si potřebovat dost. Takže dáme světlo. Budeme se asi snažit osvětlit, co to půjde. My jsme tady měli klid. Tam nepůjdu. Tady bych chtěl tuhle. A kašlu na to. Počkáme, až nám v noci pěkně chytnou. Protože tady je to listí. Au, au, odkud jsi přišel ty? Z růďáku. Schnilý maso, no, to je opravdu báječná věc. Mě zajímalo, že tady roste to, jestli je tam dřevo. Je tam dřevo, člověče. Je tam dřevo. Šup, pojď ke mně. Tak. Dáme si dělat další čárkou. Máme tady 10, máme tam jeden, takže se vypálí 8. A co tady? Tady taky něco musí být. Ještě. Tady se to listí tak drží pěkně. No jo, už to mám. Tadyhle je kostička. No a až začne den, tak se asi vydáme už na nějakou výpravu menší. Doufám, že ten, nevím, jak je ostrov velký, doufám, že není moc, abych se zbytečně nestrácel. Tamhle je dřevo. Protože když jsem si tady udělal základnu, tak
Uvidíme. Tebe asi posunu. Někam blíž tamhle k tomu mému vybavení. Třeba takhle vedle pece. Hele, jak zmizeli už, odešli asi. A Spider Eye můžu jíst. Protože ty dávají jenom poison, ale nedávají hunger. Protože když žeru schnilý maso, tak ty dávají hunger. A to je blbý, ale když sežeru ty pavoučí oči, tak mi nedávají hunger, takže jenom mě trošku zraní a to se mi hned dohýluje zpátky. Tamhle, hele, pluje ke mně nějaký námořnický zombík. Tak co vít? Počkej, já mám ten bone meal, takže bychom ho investovali tady do toho. Ha, máme první a máme za dvě semínka, takže můžeme zasadit trošku víc a se nám rozrůstá naše malá farmička. Tak měsíc už začíná zapadat. Gunpowder. Kokobíny. Já tam naházím asi všechno a uvidíme. Já si asi teda zbytek noci budeme ještě zkusit trošku zarybařit. Co tam ten zombík? Pluje ke mně nebo nepluje? Jestli mě nevšímejte. Jestli mě taky nevšímej. Jdeme zkusit chytit nějakou rybu. Uvidíme, jak se nám bude dařit. Takže hop. Nechce se jim. Ježíš, Endermana slyším. No jo. Nic, nahodíme znova. Ryby zmlsaný. Hele. Lopatou tě mlátit asi nebudu. No, rybaření bych si možná nechal za kameru, člověček, na to tak koukám. Zkusíme jít dál. Tamhle vidím pochodně. Chobotnice. Hele, ale ryba, ryba, ryba. Máme rybu. Zase obyč. No jo, super, máme rybu. Vypadá to, že budeme žít o rybím mase. Au! Okay. No teda. Polez nahoru, polez, ať pěkně začneš hořet. Když už s tebou mám bojovat. Schoř. Máme maso. Počkej, hele, já jdu na toho pavouka. Já jdu na toho pavouka. Oh, creepři. Boom, jak ho odpálil toho druhého creepra, ne? Z pavouka spadly akorát XPčka. Škoda. Tak. No hele, já koukám na časomíru a zvládli jsme teda první den a první noc tak nějak přežít. Díry tady opravovat nebudu. Sezbírám jenom materiál. A já si asi jdu, nemůžu tolik běhat, člověče. Jdu si tu rybu upéct, aby byla přece jenom lepší. A pro první díl bych řekl, že je dobrý. Aspoň jsme přežili. No jo, ale já mám jenom jednu rybu a to se mi nevyplatí péct. Zatím sežereme jabka. Nachytám si aspoň 8 ryb, abych je mohl upéct. A pokračování v dalším díle. Já pokud nezapomenu, tak vám tu mapu dám ke stažení, abyste si ji mohli zahrát se mnou. Myslete na to, že je ta anglicky. A když to nezapomenu, dám odkaz ke stažení do popisku videa. Tak, takže konec prvního dílu našeho ostrova pokladu. Já vám moc děkuji za pozornost, mějte se moc hezky, uživejte si života a uvidíme se u dalších videí. Ahoj!